ve spoustě hrách vás na konci hry nebo levelu čeká nějaký obrovský boss nebo někdo, kdo je neskutečně OP a daleko silnější než vy. Ale jsou i hry, kde tím bossem a tím, kdo je mega nejvíc OP, jste vy sami. A právě proto se v tomhle videu podíváme na 10 her, kde jste boss vy. Číslo 10. Cyberpunk 2077. Cyberpunk nedávno dostal obrovský update a DLCčko s názvem Phantom Liberty, které přineslo kromě nové lokace a příběhu nový systém perků a vlastností. Takže máte několik možností, jak hru hrát. Chcete si zahrát na futuristického kouboje, co každého zabije revolverem na jednu ránu? Prosím, není problém. Nebo můžete na celou minutu zastavit čas a protivníky jakkoliv pozabíjet nebo je čímkoliv upižovat. I to je pochopitelně možnost. A těch možností, jak lidi zabíjet, máte nespočet, ale pokaždé si připadáte jako ten největší frajer a největší zabiják v celém Night City. A i když se vám postaví do cesty nějaký boss, tak stejně budete schopni ho do pár sekund vypnout. Číslo 9. Star Wars Jedi Survivor. Star Wars Jedi Survivor sám o sobě není úplně nejlehčí hra a trvá nějakou dobu, než se naučíte mechanismy hry a to, jakým způsobem funguje soubojový systém. Ale i pokud se to všechno naučíte, jak hra funguje a jak se hraje, budete hrát celkem obyčejnou Souls-like Star Wars hru. Teda kromě jedné ze závěrečných misí, kde se infiltrujete do imperiální základny. Kdy nakonec Cal přijme temnou stranu síly a stane se naprosto neporazitelným. A i ty nejtěžší protivníky se s klidem namaže na chleba, jak kdyby to byly obyčejný Stormtroopři. A ano, vím, že to je spoiler, ale hra už je nějaký půl rok venku, takže kdo si ji chtěl zahrát, času na to měl dost. Na co ale vy určitě budete mít času dost, je sledování dalšího mého videa. Tím pádem, pokud se vám tohle video líbí a chtěli byste vidět další podobný, můžete dát tlačítko odběr se zvonečkem a další video vám už neunikne. A i ten like obrovsky pomůže. Číslo 8. Destroy All Humans. Většinou, když máte ve hře mimozemskou invazi, tak většinou máte na starosti tu invazi zastavit. Ale to neplatí pro Destroy All Humans, kde za mimozemšťany hrajete vy. A jak název hry napovídá, máte za úkol zničit veškeré lidstvo. Budete hrát za mimozemšťana Krypta 137 a k zničení lidstva vám bude sloužit jeho bohatý arzenál. Zvláštní schopnosti? A pochopitelně lecající talíř, se kterým můžete zničit i celá města. Ve hře najdete lokace jako Londýn, San Francisco a další, které můžete kompletně obrátit v popel. Číslo 7. Middle Earth Shadow of War. Tahle hra, když vyšla, tak schytala neuvěřitelnou kritiku za mikrotransakce, které ale upřímně neměly žádný efekt na hratelnost nebo obtížnost hry. Takže ta kritika byla naprosto neopodstatněná. Každopádně v tomhle pokračování za hraničáře ze Středozemí jste si mohli budovat vlastní armádu skřetů, dobývat a bránit jejich pevnosti a snažit se svojí armádou porazit cíle Saurona. Když se ale zaměříme na samotný soubojový systém, tak ten byl oproti předchozímu dílu daleko vylepšen a vy se díky tomu připadáte jako Aragorn na steroidech s magickýma schopnostma Gandalfa. Číslo 6. Doom Eternal. Doom je opět jedna z těch her, kde k tomu, abyste si připadali jako ultimátní zbraň na zabíjení, potřebujete praxi a neustále trénovat a trénovat a naučit se, která zbraň na které nepřátelé platí a jak se pohybovat po jednotlivých arénách. Ale jakmile se tohle všechno naučíte, budete si připadat jako naprostý frajer a ten, kdo by se vám odvážil postavit do cesty, by měl sakra litovat toho, že tak učinil. Protože do 1,3 sekund už bude roztrhnutý vejpůl anebo rozstřelen na milion kousíčků. A pokud byste tohle mistrovské dílo FPS žánru vůbec nehráli, tak vřele doporučuji. Protože jakmile se naučíte to, jak ta hra funguje, tak ten pocit, když vykosíte celou arénu bez podstatě jednoho hitu, je k nezaplacení. Číslo 5. Saints Row 4. A teď přicházíme do kategorie super schopností a open worldu, kde jako první zmíním Saints Row 4. Tahle série původně začínala jako možná konkurence GTAčka. Po dvou dílech se ale vývojáři rozhodli jít trošku šílenější cestou a tak ve čtvrtém díle jste dokonce dostali i super schopnosti. Buď to jste mohli lítat, běhat rychle jako Flash, anebo mapu přeskákat pár skokama. K tomu se pochopitelně váže i nadlidská síla a další věci. Sice se tohle všechno odehrává v simulaci, ale i tak je to prostě obrovská zábava a zároveň se jedná o vyvrcholení série, protože cokoliv, co přišlo po Saints Row 4, ani nestojí už za zmínku. Číslo 4. Infamous. Ať už si vyberete jakýkoliv díl Infamous, jedno platí pro všechny díly. A to, že díky svým schopnostem si budete připadat jako naprostý bůh. Ať už se jedná o elektrické schopnosti, ohnivé, světelné a tak podobně,
Každá z nich má něco do sebe. Do Infamous Second Son si je budete moct vyzkoušet ale úplně všechny. Což vřele doporučuji, protože hra je dostupná v knihovně PlayStation Plus Extra a je opravdu zábavná. Nemá nějak extra silný příběh, ale ty schopnosti a to, jakým způsobem bojujete a pohybujete se po mapě, je zkrátka dobře zábava. Takže hru určitě doporučuji. Číslo 3. Prototype. A máme tu další hru se super schopnostma. S tím rozdílem, že v Prototypu máte možnost pohybu i parkour. Jasně, není to úplně ten samý parkour, jako máte třeba v Assassinovi, ale do určité míry ten parkour ve hře zkrátka dobře je. Co se týče schopností, tak ty bych asi nejvíce přirovnal u obou dvou hrdinů k Venomovi anebo Carnageovi z Marvelu. Číslo 2. Spider-Man. A když už jsem u toho Marvelu, tak pochopitelně nesmím zapomenout na Spider-Mana. A ano, na tenhle seznam by se daly dát všechny superhrdinské hry, jako Hulk, Thor, Iron Man, Batman, tohle všechno. Ale řekl bych, že Spider-Man je z nich stejně nejlepší. Každopádně, v Spider-Maných hrách pro PlayStation si opravdu připadáte jako pravý Spider-Man, ať už lítáním po mapě, anebo i samotným souborovým systémem. A tohle všechno se ještě vylepší druhým dílem, který vychází už příští pátek 20.10. a na který budu dělat nespočet videí a zároveň budu hru i streamovat. Takže pokud byste o to nechtěli přijít, tlačítko odběr tam přesně pro vás, protože od 15.00 budu streamovat právě Spider-Mana 2. Pravděpodobně přestanu až pondělí ráno, to uvidíme, za jak dlouho se mi podaří hru dohrát. Číslo 1. Star Wars The Force Unleashed. A jako poslední, tak tu máme další Star Wars hru. Téhle hře jste si zahráli za učedníka Dartha Vadera, který se jmenuje Starkiller. Starkiller je mimochodem neskutečně nadarný v síle, až tak, že je schopný stáhnout dolů na planetu z oběžné dráhy Star Destroyer. Což je něco, čím strčí Dartha Vadera s Jodou dohromady s klidem do kapsy. A tam to nekončí. Jednak ovládá veškeré schopnosti světlé, ale i temné strany síly. Takže hrajete za naprostého Star Wars boha. A to samé platí o druhém díle, kde je Starkiller ještě silnější a klidně by si dal hvězdu smrti k snídaní a ani by se u toho nezapotil. Každopádně by mě zajímalo, jaký hry z tohle seznamu jste hráli a zdali s mým seznamem souhlasíte či nikoliv. Tohoto bych byl hrozně rád, kdybyste mi napsali dolů do komentářů a já vám moc krát poděkuju za sledování. Jste naprosto boží, děkuju moc všem za veškerou podporu, lajky, odběry, komenty a tak dále a tak dále. Však to sakra všichni znáte. Za tohoto všechno strašně moc děkuju. Uvidíme se u dalšího videa. Mějte se krásně a zatím čus.